Jakubu Vadlejchovi stačil v kvalifikaci jediný pokus na postup do finále, a to velmi hladký postup. Tak to je asi ideální scénář, který jste si představoval. Je to tak, každý závodník si představuje, že kvalifikační limit hodí prvním hodem. A většinou to tak pak nebývá. Naštěstí to teďka tak bylo a jsem za to hrozně rád, že můžu odpočívat směrem k finále. Jste se nechal slyšet, že zdaleka nebyl ten pokus technicky dobrý, ale i tak to letělo z těch 85 metrů, tak ty rezervy tam můžou být opravdu velké. Já to říkám schválně, i kdyby byl, tak to neřeknu, abych si nechal nějaký ten prostůrek ke zlepšení samozřejmě potenciální. Ale opravdu si myslím, že to ještě nebyl úplně ten ideální hod a v sobotu se k tomu budu snažit přiblížit. Vy rád házíte ve vedru, nicméně i tak jste zvolil taktiku, že jste vlastně nejel na ten rozcvičovák, který je tady poměrně dost daleko, a rozcvičoval jste se přímo tady u stadionu. To je asi taktika, která vám za prvé vyhovila, a za druhé asi ji zvolíte i před finále. Je to tak, já to dělám podobně i na diamantových ligách nebo na goldových meetingách, kdy většinou využívám umělou trávu, kde se rozcvičí, poházím si kuličko, a opravdu není to tak, že bych před každým závodem potřeboval hodit 10-15 hodů oštěpem. Když jsem připravený, tak mi stačí 2-3 hody přímo na stadionu, a to se stalo i tady, a vlastně jsem i tím ušetřil nějaké síly. Vy jste viděl i pokus Inda Chopry, který také hnedka první dokonce za 88 metrů, tak asi on je tím největším favoritem, a kdo ještě pro vás bude největším soupeřem, a kdo jiný ještě pro vás bude největším soupeřem? Chopra tak opravdu hodil skvěle, hodil první hod úplně parádní. A to samý si myslím o Gennadianu Petersovi, který celou sezónu hází stabilně daleko, takže ten bude, jak já říkám, kousat určitě nejvíc, a bude to velmi zajímavý souboj. A myslím si, že to bude znovu ve znamení, jak na diamantových ligách. Tak se budeme těšit na finále. Děkujeme za rozhovor.